حبيبي. ده ايه ازاي ده ما بينكهتك لجراكش انتك ايه ازاي ده كبع بس يلعب كبع نو بفيس نيتو Teď tam jsou 3,5 měsíce. No, něco pšikouka, krásně pasu hřívátka. Ty jsi takový veselý miminko. To je ve vodě. No, je jí splash, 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 splash. No a ještě. A ještě. No to píče. No, musíme těma nožičkama a ručičkama. No, do vody. To byl ale velký. No ještě, ještě, ještě. No, co jsi tam objevila? No. Ty do té vody víc, viď? Co tam takhle chceš si šoupat? Ještě, ještě. Ono se jí to líbí. Ještě udělej. Bravo.